Zdar tady Staruda, vítám vás u pátečního videa. Pátky jsou pro mě speciální, protože pracuji z domova na home office, takže si tady střihnu rychlý videjko tady z mý pracovny. Omlouvám se, že záběr je trochu ze spoda, ale za mnou je docela dost bordelu, takže takhle to je takový čistý záběr aspoň. Po delší době se vracím k politickému tématu. Jo, to je to, s čím jsem ten kanál trochu rozjížděl, teď jsem měl trošku úkroky stranou a rád bych se věnoval i tomuhle. Částečně to je i tím, že se v té politice toho za stolik teď neděje, nebo děje, ale jsou to takový už jasný jakoby kroky. No. Kajínek mě nezajímá už a šachy teďka ve vládě jsou takový jakoby decentní. Jo, tam se toho za stolik neřeší. Jediná věc, co teda chci vypíchnout a o čem je tohleto video, která se teda už řešila trošku dřív, ale teďka má nějaký dozvuky, je právě situace kolem ministryně školství, kolem Valachový a kolem té její demise. Ona potom, co se vlastně během hádání s Babišem, kdy se vyjevilo, že ta její náměstkyně Kratochvílová, že je zapletená s Peltou do těch údajných podvodů ohledně dotací a tak, tak vlastně podala demisi s tím, že bere za to politickou zodpovědnost a aby nedávala vlastně Babišovi náboje proti ČSSD. Tenhle krok je na naší politické scéně dost ojedinělej, protože vlastně tohle je to, co vždycky, když mají ministři nějaký průsery, tak jim vlastně říkaný, jo, hele, měli byste převzít zodpovědnost a prostě dát demisi. Protože takhle to je třeba zvyklost v zavedenějších demokraciích na západě a tak. Takže ale doteď to nikdo moc pořádně nedělal a první, kdo to udělal, vlastně byla teda teďka Valachová. K tomu byl v Respektu vtipný komentář, že vždycky, když se ty ministři vyzývali k té demisi, tak bylo řečený zachovej se jako chlap. A vlastně teď by se tahle fráze mohla asi nebo měla trochu poupravit, protože první, kdo se zachoval jako chlap, je vlastně ženská. To, o čem chci mluvit s tou její demisí, je ale to, že vlastně po tom, co ona to takhle oznámila, tak vlastně ze všech stran jí byl projevený takový uznání a respekt za to, co za ten samotný čin, ale i za to, jak ona jakoby funguje a fungovala jako ministryně školství. Postavili se za ní různé skupiny, aby vlastně tam zůstala, aby ta demise, ona jí může dát, ale samozřejmě musí přijmout premiér a prezident. Takže to je vlastně ještě furt ve hře. Co se týče mě, tak já souhlasím s těma hlasama pro to, aby tam zůstala, jo? Protože z mýho pohledu je to za dlouhou dobu opravdu velmi schopný ministr nebo ministrině školství, jo, proti těm, co byl předtím. Liška byl třeba taky docela dobrý, ale byl prostě takový měkký, jo. Ale ona vlastně v tom mačistickém prostředí se dokázala dost významně prosadit, ale tam budu mluvit pak dál. Tu podporu, kromě mě, i vyjadřují mnohem důležitější instituce. Nejenom, že se jí zastala samotná ČSSD v podobě, že vlastně jí nechali na kandidátkách do poslanecké sněmovny na těch jako pozicích jako vždycky, že prostě že má čistý štít a ta demise byl prostě ten politický akt, takže to určitě je dobrý ta podpora z vlastní strany. Dál jí vlastně jednomyslně podpořil Český olympijský výbor, Národní rada pro sport, a nevím, co to je, a pak nějaký senátní podvýbor, kterých těch podvýborů tam mají taky dost, ale určitě důležitá podpora ze Senátu, senátní podvýbor pro sport, vlastně jménem předsedy za ODS, teď nevím jméno přesně. Takže tyhle všichni vlastně vyzývají Sobotku, premiéra, aby tu demisi vlastně nepřijímal. To znamená, že by tam prostě zůstala. Takže s tím já souhlasím a doufám, že to vlivem těch všech jako okolností takhle dopadne a ona tam to období jakoby dokončí. I kdyby pak mohla navázat příští rok, vlastně teda příští rok, příští volební období, tak by to bylo vlastně fajn, jo, než bych přál vítězství ČSSD, ale jakoby ona vlastně v tomhle byla dobrá, no. Jo, to téma školství, který je spojený zase i s výchovou, že jo, dětí samozřejmě, tak mě hodně zajímá, i vzhledem k tomu, že moje malí děti budou časem jakoby v tom školním věku a je to hodně silný téma pro mě. Co se tý Valachový povedlo, v čem co buď přímo ona řešila, nebo prostě co v té agendě vzniklo, tak to teďka zmíním. Začnu tím bouřlivým tématem inkluze. Jo. Za mě super věc. Když odhlídnu od vší té mediální špíny, co na to naházel prostě Klaus mladší, který se schovává prostě za svoji křivou hubu a myslí si, že může teďka všude takhle promlouvat, protože se ho všichni bojí. Tak co on na to naházel špínu a ODSka, tak to je prostě fakt
to je fakt hnus, jo. Protože čistě objektivně, co ta inkluze, jenom teď ta změny, co řešilo, bylo to, že ty děti různý, který jakoby potřebují tu podporu v těch školách, když už chtějí jít mezi ty normální jakoby žáky, kde prostě jim to pomůže, i těm ostatním žákům pomůže setkání s takovýmto člověkem, tak to fungovalo už doteď, akorát ty, když tam to dítě chtělo jít, tak tam muselo mít asistenta, ale těm rodičům a té škole nikdo na to asistenta nepřispěl, takže to museli financovat vlastně ty rodiče. Jediné, co změnilo tohle změna zákona, nebo vyhláška to byla, to je jedno, tak to, že vlastně mají tyhle děti nárok na podporu ze strany státu, takže z hlediska těch procesů a toho, že ty děti tam chodí, se vůbec nic neměnilo, akorát na to mají finanční podporu, takže ano, asi víc těch rodičů a těchhle těch dětí, kteří potřebují tu podporu, tak se tam budou hlásit, že jo, a ODSka strašila, jak prostě se rozloží školství, jak tam přijdou prostě asi nějaký retardovaný děti, který prostě úplně zabijou celou výuku, ale všeho všudy prostě těch dětí přibylo prostě řádově jako desítky a stovky, jo, takže se vůbec nic nestalo. A to strašení prostě Klausovo a ODSky prostě je fakt smíchu, jo. Bohužel prostě na to spousta lidí slyšelo, takže to je určitě dobrý bod. Druhý, co se mi líbí, že konečně se někomu podařilo říznout do toho kariérního řádu učitelů a do toho, jak vlastně oni dostávají ty své platy, protože o tom se mluví furt, tak nejenom, že si vyjednala zvýšení platů s Babišem, jo, velmi asertivně. A to je z ČSSD a on, ano jo, on šel na ruku samozřejmě těm svým kolegům, ale ty z ostatních stran s ním museli žeho tvrdě vyjednávat a ona prostě ženská do toho šla fakt dobře. Ten nový kariérní řád, kdy vlastně už po 2 letech tam dochází k nějakým posunu v platu, vlastně nějaká finanční benefity pro učitele, který vlastně pomáhají těm svým novým kolegům a tak, tak to jsou všechno fakt plusový body, který i ty školský odbory prostě vítají. A je to aspoň nějaký krok kupředu, není to asi ideální, furt ty platy tam jsou fakt mizerný a to školství je u nás i vlivem tohodle, že těch nízkoplacených učitelů je v takovýhle mizérii, nebudu zprostej. Ale i kdyby tohle to nevyřešilo, tak je to prostě krok tím správným směrem a určitě to dává nějaký signál těm učitelům, že konečně někdo kompetentní tam začíná fungovat, takže to je super. Další věc, to jednání s Babišem, to už jsem zmínil, jakoby fakt dokázala aktivně si vyjednávat tu podporu v rozpočtu. Teďka, když Babiš prezentoval ten nový rozpočet, který už má ten pilnej po něm řešit, tak taky jako byla jedna z těch, kdo se ozval, že prostě tam chybí spousta peněz. A poslední věc, kterou ještě zmíním, kterou jsem si z těch jako rešerší pozjišťovat, je ta změna financování škol. Jo, o tom se taky dost psalo, že školy byly financované nebo jsou financované podle vlastně počtu žáků a nově to má být podle odučených hodin. To mně přijde tak jako geniální věc. Už kvůli tomu, že kdo to zase nejvíc torpédoval, byl prostě ten pošuk Klaus mladší z ODSky. Jo, takže tím hned je vidět, že to je dobrý nápad, jo, když jemu se to nelíbí. To, že budou ty školy podle těch hodin a ne podle žáků, bude mít přesně ten efekt, na který si stěžují různé osobnosti nebo prostě různé skupiny už dlouho. A já to znám hlavně z vysoké školy, kde prostě to funguje tak, že jsou ty školy placené podle počtu žáků. Takže tam funguje klasicky to, že do prvního ročníku se nažene co nejvíc prostě těch děcek, i třeba jsou jednodušší přijímačky nebo berou bez přijímaček. První 2 roky se tam plácají, ta škola na tom režuje nějaký peníze a potom, když už jde jakoby trošku ne do tujího, ale ta škola už začíná chce dělat nějakou selekci, aby už tam měla ty kvalitní, tak prostě tam nasadí ty těžký předměty, těžký učitele, těžký zkoušky a tímhle se jí tam neprojde spousta těch děcek. Takže třeba efekt je ten, že pak lidi, jako se stalo třeba mě, jdou na školu, kde se dostali bez přijímaček, že jim to přijde teda v pohodě, pak tam plácají se a za 2 roky najednou narazí na tyhle ty sítové předměty a prostě skončí, že jo. Když tohle odpadne, tak ta škola může klást mnohem vyšší nároky a nehonit se za počtem těch žáků, ale naopak se soustředit spíš na charakter té výuky, že jo, takže tohle je za mě taky super věc. Zmínit jsem chtěl i univerzitní nemocnice, ale to je spíš agenda ministerstva zdravotnictví, takže, ale to je taky dobrý nápad. Abych to neukončil úplně pozitivně, tak samozřejmě ta Valachová, jak je mi sympatická, líbí se mi, tak prostě jsou tam nějaký témata, které neproběhly tak, jak by se líbilo mně, že jo, jenže já jsem hodně velký idealista v tomhletom. Dvě věci vypíchnu, jedna věc, co se řešila teď v poslední době, bylo to kolem domácího vzdělávání. To, že byla snaha, aby to domácí vzdělávání, který teďka funguje pro vlastně první 4 roky, pro ten první stupeň základní školy, tak aby šlo takhle doma vzdělávat děti i v tom druhém stupni.
Jo, ale to prostě neproběhlo, zase na základě nějakých prostě pomatených a vylhaných důvodů, jakože prostě třeba, že když se ty děti vzdělávají doma, tak jsou mnohem náchylnější k nějakému radikalismu a k nějakým, že tam budou nějaký asi pomatený blázni, třeba vegani nebo někdo takovej, bude si to dítě tam šušňat prostě sám pro sebe a vychová z něj nějakého pošuká si, jo, prostě nesmysl. Všechny zkušenosti samozřejmě ze západu, kde to takhle funguje, tak ukazuje, že tyhle ty děti naopak jsou velmi dobrý v tom, jdou prostě pak na vysoké školy, mají úspěchy jak na vědeckém poli, čili akademické sféře, ale prostě i v jiném, jo, a není tam vůbec žádný zvýšený procento těchto těch rizikovostí, jo. Jo, je to i cesta pro někoho, kdo nemá rád to aktuální školství, tak aby mohl to dítě fakt si vzdělávat tak, jak chce sám, jo, někdo může být takhle extrémní, jo, já jsem třeba o tom taky částečně uvažoval, ale zase takhle do takových extrému asi nepůjdem, jo. Vedle toho pak vznikají ty iniciativy, jakože si lidi zakládají svoje soukromé školy a školky, že jo? Protože se s tím taky neumějí, nedokážou smířit. To je ta druhá věc, co mě jakoby mrzí, je kolem lesních školek. Jak se měnila vlastně ty specifikace těch školek, takže jsem si registrovat ty školky nově a bylo, hodně se řešilo, že to negativně dopadne na ty lesní školky, že vlastně přestanou fungovat. To se tak nějak zachránilo, podrobnosti se omlouvám, jako tady nezdělím, ale to, co chci vypíchnout, je ta aféra s tím, že východisko pro ty lesní školky bylo v tom, že oni se můžou normálně zaregistrovat jako, nebo ne lesní školky, ale soukromí školky, ale to platilo i pro školy, takže se to týkalo spíš těch škol soukromých. Jo, že je ministerstvo uzná, když se zaregistrujou. A i to ta Valachová přímo říkala, že se nic neděje, že tyhle školy i ty soukromí, pokud chtějí teda fungovat, tak se mají zaregistrovat. A bude všechno v pořádku, že jo? Ale ty soukromí školy, když se pak začaly registrovat, tak najednou všechny ty její žádosti, jo, nevím, jestli vůbec nějaká uspěla, je to už, já nevím, asi měsíc zpátky, jo, takže se to asi posunulo nějak dál. Ale probíhalo to tak, byli z toho nešťastní prostě ty zakladatelé těch soukromých škol. Že všechny ty jednotlivé žádosti na těch jednotlivých krajích, tak byly prostě zrušený, jo. Bylo i spekulace, že prostě šel nějaký interní pokyn, ať se všechny tyhle žádosti prostě zrušejí v tomhletom jakoby byrokratickém procesu. To znamená, na jednu stranu se říká, jo, tyhle soukromí školy ať klidně fungujou, ale na druhou stranu takhle prostě tímhle byrokratickým administrativním nástrojem se jim hází klacky pod nohy. A to byly i školy, kde přímo byla ta škola domluvená s vedením kraje, s tím městem, že tam prostě ta škola být může, že se uživí, že tam ty děti na to jsou, jo, ale pak jim to bylo vrácený s tím, že prostě tam je to, ty kapacity jsou pokrytý dostatečně. Jo, ten úředník to vrátil, tak jako kdo tomu asi rozumí víc, ten kraj a to město a ta škola, a nebo nějaký úředník, co prostě sedí někde na úřadě a o tom praktickém životě ví jakoby o dost míň, jo. Takže tohle mě tehdy zamrzelo. Takže to by bylo všechno. Abych to ještě shrnul, Valachová teda dala demisi, udělal takovýhle statečný politický krok, který byl požadovaný už po spoustě politiků, ale všichni na to kašlali a ona takhle do toho šla. Možná i podvědomě cítila, že dostane nějakou podporu, kterou pak následně dostala jak od své strany, tak i od nějakých dalších výborů a organizací sportovních významných. Takže teďka je vlastně řada na Sobotkovi, jak s tím naloží. Jo. Já bych taky přál, aby tam zůstala, protože aspoň i když má nějaký mouchy, jaký jsem zmiňoval, tak vlastně je to jeden z mála kompetentních ministrů, respektive ministryň, jo, což mě taky baví, že to je vlastně ženská. Jo. Taky bych těch ženských tý politice rád viděl víc, protože tam prostě přinesou zase jiný pohled, než jenom prostě ty chlapy v těch černých oblekách všichni a tak. Jo, takže taky doufám, že tam takhle zůstane a že to takhle bude moc doklepat. No. A pak po volbách se uvidí, to stejně bude úplně zase vzhůru nohama. Takže jo, to by bylo všechno tady z mý pracovny. Díky za pozornost. Pokud vás tyhle politické témata baví, i kromě těch ostatních, dejte like. Pokud jsem měl blbosti, dislike. Sdílet můžete, nemusíte, jak chcete. Odběr taky zmiňuji po každý, takže určitě platí to, co můžete zjistit, že se snažím dávat vydat co nejčastěji, což vidím jako klíč k tomu, abych ukázal, že fakt to myslím vážně, že stojí za to mě sledovat, takže pokud vás to zaujalo, dejte odběr, budou i další politický témata, ale i jiný témata, takže si budete vždycky moc vybrat, na co se chcete podívat. Takže díky za pozornost, přeju hezký víkend a čau.